Dobrý den, vítejte v pořadu Ptejte se doktora. Mým dnešním hostem je pan doktor Petr Špurek, se kterým si budu povídat o neinvazivní léčbě bolesti pohybového aparátu. Pan doktor je specialista v oblasti ortopedie, traumatologie a sportovní medicíny. Je zakladatelem MSK terapie bolesti pohybového aparátu a působí na své soukromé klinice v Plzni. Pane doktore, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Pane doktore, co je přesně ta neinvazivní léčba? Neinvazivní léčba e, znamená, e, že můžeme souhrnout jakoukoliv techniku terapeutickou, která nevyžaduje operační postup. Uh -huh. e, pane doktore, e, já slyším přízvuk mírný ve vašem uh -huh. hlase. Pro naše diváky, čím je zapří, zapříčiněn tento přízvuk? Já jsem narozený v České republice, ale od mých čtyřech let žiju vlastně v zahraničí. Studoval jsem, pracoval jsem všude ve Spojených státech, v Německu, ve Švýcarsku, v Itálii. Posledních 15 let jsem měl soukromou kliniku ve Španělsku. A teď jsem se vrátil před rokem sem do Česka a doufám, že to nějak zlepším ještě tu moji češtinu. Určitě. Pane doktore, já se dostanu rovnou k té vaší MSK terapii. Kdybyste mohl našim divákům, posluchačům rozkryt tuto zkratku a vlastně o čem to je? MSK terapie je zkrátka pro muskuloskeletální kinezioterapii. To je metoda, kterou jsem za posledních 12 až 13 let postupně vyvinul podle těch potěžů mých pacientů. A je to takzvaná neinvazivní léčba, nevyžaduje si operační postup. A funguje to tak, že v průběhu těch ortopedických diagnóz zjistili jsme, že příčina bolesti není vždycky tam, kde to bolí. A postupně jsme vyvinuli vlastně tím hledáním, od čeho se to odvíjí, ty bolesti, ty potíže toho pohybového aparátu. A um, je to v principu tak, že forma a funkce v ortopedii hrají velkou roli a jsou spojené. Forma znamená, kdyby nějaká část, nějaká tkáň byla zdeformovaná, jestli úrazem nebo dlouhodobým opotřebením, tak samozřejmě na základě toho se změní i ta funkce toho pohybového aparátu. Um, Tou terapií vlastně jsem cílím na tu funkci, což znamená, my jsme zjistili, což je jako normální věc, že pacienti začínají si vytvořit nějaký kompenzační vzorec pohybu, když je něco bolí. A tam chci zapůsobit tím způsobem, že kromě důsledného ortopedického vyšetření, taky i vyšetřujeme tu funkci toho aparátu, což znamená biomechanicky, a zjistili jsme, což je normální věc, že určité svalové skupiny se v průběhu těch kompenzačních pohybů zkrátí, jiné svalové skupiny jsou insuficientní a třetí svalové skupiny se vůbec nezapojují do takového zdravého pohybu. Jakákoliv existující neinvazivní léčba nebo klasické fyzioterapeutické metody sice částečně na to měří, ale eh, hlavně se soustředí na tu oblast, kde to bolí. Mm -hmm. um, já vlastně určitěma uh, hmatama na základě těch výsledků toho vyšetření stimuluju od těch zkrácených svalů určité buňky v oblasti jej, jejich toho úponu ke kosti a tam dojde k takové bio biochemické, pardon, biochemické reakce, Určité struktury biochemické se dostanou do těch myofilamentů, do těch svalových filamentů toho dotyčného svalu, kterého chci ovlivnit. Ten se uvolní. A když chytnu všechny tyhle části, které působí na ten dotyčný kloup, jestli to je velký kloup, jako kyčelní kloup, kolení kloub, rameno, nebo i ty malé klouby, meziobratlové páteře, tak se tou metodou vytvoří vlastně rovnováha, která působí na ten kloub, na to tělo, a fyziologicky, co znamená zdravý, normálně pohyb, je tím možné. Pacienty v tom okamžiku eh, už hned ucítí výrazné zlepšení bolesti, ale tímto ještě není vyřešené. Nasleduje druhá fáze té terapii, což už pak převemou fyzioterapeuti, že naučí toho pacienta vlastně zapojit ty, sval, ty správné svalové skupiny. Dostat ho do toho správného zdravého pohybu, mm -hmm. co se naučí ten pacient. A cílem toho je, že i když je nějaká struktura v tom pohybovém aparátu poškozená, neznamená to hned, že člověk je omezený v pohybu, že ho to musí bolet, ale nastavíme vlastně zdravý, bezbolestní, vzorec pohybu nebo chůze, a to si umí ten pacient udržet sám. Mm -hmm. Pane doktore, to znamená, že když mám nějaké bolesti pohybového aparátu, tak ne vždycky to musí skončit u té operace, ale ta vaše metoda, technika MSK by mi mohla nebo měla nebo pomůže s tím překonat tu bolest a vrátit mě zpátky do toho normálního života? Přesně to je vlastně ten výsledek, který jsme na základě teď těch posledních 12 let zhruba. Hmm. M, nějakých 7 tisíc pacientů jsme interně vyhodnotili mm -hmm. pod, podle určitých norem a e, zjistili jsme, že u 97,4% se ty původní bolesti výrazně zlepšily mm -hmm. a u 68,8%, já ty čísla náhodou mm -hmm. znám na zpaměť, e, tyhle pacienty jsou absolutně bezbolestné. Mm -hmm. Samozřejmě je to tak, já tou metodou nemůžu vyléčit nějakou existující artrózu nebo vyléčit nějakou zlomeninu nebo nějaký urvaný sval. To ne. Mhm. Ale ty efekty, co znamená špatný, vadný pohyb, který vytvoří zase kompenzační pohyby, zase další e, zátěž na ten dotyčný kloub, to můžeme omezit a velmi často nutno, nutný operační výkon buď, Oddálit mm -hmm. nebo nikdy už nepřijde. Může být konkrétní? Můžete nám uvést nějaký příklad na nějaký konkrétní defekt, třeba s kterým přišel eh, pacient, že má s něčím problém a v tom nejhorším případě by právě hrozila ta operace, ale vám se to podařilo zpracovat, takže k ní nedošlo? Tak je jich hodně, ale to nejčastější jsou takové ty typické bolesti zad. Mm -hmm. Teď vezmeme tu bederní oblast té páteře. Velmi často pacienti s tím se trápí dlouhodobě, snažili se nějakýma klasickými způsoby a technikama to omezit. Ano, mírně jim to dalo úlevu podle toho, jaká metoda se používala, ale nikdy to nedošlo. Teď řeknu k zásadnímu zlepšením. Zobrazovací metody, když neukážou nějaký vyložený, výřez a nějakou absolutní sténózu toho spinálního kanálu, ale trpí pod těma bolestama. Tam se nám podaří velmi, velmi často touhle metodou ty pacienty dostat do správného nastavení pánve, bedení páteře ve souvislosti s kyčelních kloubů, do zdravého postavení, do zdravého pohybu a jsou bezbolestné a je jich několik. Pane doktore, asi nám to úplně teďka nepopíšete dopodrobná, ale přece jenom ta technika spočívá v teda v nějakých těch masírováních těch určitých bodů? No to masírování to ono není. Jsou to specifické hmaty, mm -hmm. které vlastně míří na určité buňkové sestavy. Ty, ty, místa, kde jako tam um, aplikují tyhle hmaty, vyplnou z toho ortopedického vyšetření, biomechanického vyšetření. Já se koukám na ty dlouhé řetěze těch svalových skupin, jak působí, co znamená, já se oddalím vlastně od toho místa, kde to bolí a vyhodnotím vlastně, kde jsou ty zkrácené svaly. Týma hmatama vlastně, eh, Stimuluj, jak jsem předtím řekl, stimulují se určité buňky a ta reakce těch buněk je taková, že dojde ke změně těch svalových vláken, které působí na tu oblast. A cílem toho všeho je dostat vlastně ty klouby a to nastavení těch větších anatomických částech do, do fyziologického postavení. V tom fyziologickém postavení všechny měkké tkáně působí vlastně korektně, což by neměl být pak důvod pro bolest. Tam to míří. Ale stejně důležité je ta druhá část, že ten pacient se zapojí aktivně do té léčby, Aha. že se naučí, jak vnímat, možná, že se musí vytvořit úplně nový vzorec chůze, držení těla, set, eh, eh, pohyb určitý, musí se posilit v dalším průběhu určité svalstvo, které nevnímal nebo vůbec nepoužíval, musí se protáhnout jiné svalstvo, které se zkrátilo. Důležité je si uvědomit jednu věc. Pohyb je život. A aby člověk se pohyboval správně, korektně a bezbolestně, tak všechny tkáně musí fungovat. Mm -hmm. A v tom případě musíme i dbát na to, že prokrvení přitáhne nebo přináší vlastně zásobu kyslíku. Kyslík je důležité, aby všechny tkáně fungovaly správně. To se dosáhne různýma metodami. Jestli to je pravidelné cvičení, ale to správné cvičení podle instrukce. Jestli to je nějaký stretching, jestli to jsou nějaké náplastě nebo nějaké mastě, které prokrví tu oblast, která je důležitá, aby fungovala dobře. Například u nás na klinice nebo dlouhodobě už používám ty koňské mastě, které mm -hmm. jsou dostupné vlastně velmi jednoduše pro každého pacienta. Ty zvýší to prokrvení, ta zásoba toho kyslíku v těch dotyčných tkáních je lepší a podporují vlastně tu aktivitu toho pacienta. Jsou dobře snositelné, hmm. není tam žádný problém. Hmm. Já vím, že o nich je víc druhů hřejivé, chladivé. Používáte všechny, anebo záleží vždycky podle. Použíma, používáme vš, jako ty chladící a ty hřející mm -hmm. samozřejmě podle toho když je čerstvý nějaký sportovní menší úraz když je, když někdo se někde bouchne mm -hmm. tak ty chladící mají ten efekt eh, takový že zmírní trošičku ten pocit té bolesti ty hřejivé zase podporují to prokrvení mm -hmm. tu zásobu s tím kyslíkem s těma lutecemi Pane doktore, vy jste zmínil jednu z bolesti, kvůli kterých vás naštěvují vaši zákazníci, pacienti. Ještě nějaké jsou, které se objevují tak jakoby v té větší frekvenci? Samozřejmě hlavně se týče pak problematiky dolních končetin. A to myslím teď celou dolní končetinu. Vzorec chůze. Jako to je přizpůsobené na to, jak jsou ty svaly zkrácené, Náš lap, ten vzorec chůz je hrozně důležitý, protože samozřejmě dojde k asymetrické zátěži různých kompartimentů, mm. například koleního kloubu. Jo. Tam můžeme pracovat tou metodou, že nastavíme to svalstvo správně a že ten vzorec té chůze se zlepší, bolesti v oblasti kolene zmizí nebo kyčelní kloub. Souvisí to samozřejmě i s aktivitou toho, toho pacienta. Když někdo má si zaměstnání a nestará se o to, aby kompenzačně aspoň tu hodinku, 20 minut denně se protahoval nebo správně mm -hmm. cvičil, tak pánev se změní v postavení kyčelní klouby, se omezí v rozsahu pohybu. A ten vzorec té chůze se změní v tom smyslu, že například se přetíží ta zevní část té nohy, té plosky, která má kontakt. A odvíjí se to až nahoru do pánve a můžu se přetížovat v určité kloubní plochy. Pane doktore, já jsem uh, naštívil vaši kliniku, protože jsem chtěl být uh, pořádně připravený na dnešní díl. Uh, vy jste mě prohmatal, já jsem si stěžoval na držení těla, že mám tak trošlinku takový hrb. Vy jste mi hnedka identifikoval, jaká je tam příčina a kde vlastně, kde je ten zakopaný pes, když to řeknu takhle. Když k vám přijdou na tu první sezení, na tu terapii, co může očekávat v těch prvních okamžicích na tom prvním setkání? Důležité je pochopit, že předpoklad všeho je důrazné vyšetření, opravdu komplexní vyšetření. otopidický, co znamená já projedu vlastně celý pohybový aparát, nesoustředím se jenom na tu oblast, která bolí, mm -hmm. rozsah pohybu těch kloubů a samozřejmě potom i jaká je ta souhra těch svalových skupin, jak působí na ty klouby. Mm -hmm. Takže tohle vyšetření, to komplexní vyšetření, které je i biomechanické, trvá zhruba, zhruba hodinu. Mm -hmm. Na základě tohoto proberu s pacientem vysvětlím mu vlastně, kde jsou ty příčiny, kde můžou být ty příčiny jeho aktuální, těch bolestech, které aktuálně prezentuje. Mm -hmm. A když dojdu k tomu, že určitá oblast anatomická se má teď ošetřit, tak hned jdeme na to a vysvětlím pacientovi, jak to probíhá, co může očekávat. A většina... Mých pacientů. Skoro každý cítí nejméně výrazné zlepšení pocit momentálně hned po té první terapii. Ono to tím, opakuju se, není ještě vyřešené. Mm -hmm. Následuje pak ta druhá část hned, tam má ten pacient jde s fyzoterapeutem a tam, se, tam proběhnou určité cviky, určité protahování, určité návyky, které si musí zapamatovat, my to natočíme, ukážeme to pacientovi, aby tohle mohl dělat dál doma. Mm -hmm. Přiměřené samozřejmě na tý, na, specifický, na svůj specifický problém. Mm -hmm. To byla moje další otázka, jak dlouho trvá vlastně ta terapie, tou metodou MSK? Znamená, že asi to není úplně neskončitou toho prvního sezení, ale pochopil jsem, pochopil jsem, že může, protože pak s tam odcházím od vás a dostávám nějakou nahrávku, podle které potom správně doma cvičím. Přesně tak. Samozřejmě z té studie, co jsme interně jako vyhodnotili, vyšlo, že aby pacient dostal ten nejlepší možný stav při jeho individuální problematiky, je takový průměr 3 až 6 krát že je u nás. Mm -hmm. Samozřejmě při jednoduchých e, problematikách to stačí jednou, pacient dostane instrukce, ale musí je doma e, sledovat dál. Je to spíš takový návod na správné cvičení na kompenzační mm -hmm. cviky. E, tak ta první návštěva trvá zhruba hodinu a půl. Když pak ten pacient se rozhodne, že to nadále chce s náma dělat, tak nevždycky musí probíhat vlastně. Ta moje intervence, ale může vlastně na základě toho, jak vytvoříme ten individuální terapeutický plán pro každého pacienta. Může s fyzioterapeutama, které jsou vyučeni, umě na to, co vlastně chceme tou metodou dosáhnout. Ty cviky opakovat. Další techniky se k tomu můžou dát z oblasti hmm. klasické fyzioterapeutické léčby, až ten pacient sám je spokojený s tím, že, že si sám výrat radím. Protože náš cíl je ten vyučit toho pacienta, aby vnímal své tělo a aby věděl, jak na to reagovat. Hmm. Pane doktore, děkuji. Pojďme na otázky diváků. Paní Martina z Jaromíře se ptám: Pomáhá vaše terapie při chronických bolestech zad? Jak rychle mohu pocítit úlevu? Navážu na to, co jsem předtím řekl, bolesti za to je takový vděčný, takový vděčný téma pro nás, mm -hmm. protože velmi často eh, můžeme velmi rychle tam dosáhnout uspokojící stav pacienta, skoro bezbolestný, když se nejedná, teď řeknu, o vážné onemocnění, o vážný nějaký nerv, který je takovým způsobem komprimovaný, že se to dá už jenom operací zlepšit, ale zvláště záda, celá oblast páteře reagují velmi dobře na tuto metodu. Mm -hmm. Mám tady otázku, paní Zdena z Havířova se ptá. My jsme ji částečně odpověděli, ale přečtuji. Mohu tuto terapii absolvovat i doma, pokud nemám čas chodit pravidelně na rehabilitace? Tak vyloženě tuto terapii musím provést já a následuje vlastně ta terapie s těma fyzioterapeutama, ale ten pacient se naučí hned po prvním sezením. Určité cviky, které on potřebuje po pro svoji problematiku. mě na to se ptá paní Zdenka, že asi určitě nemyslela, že by k vám vůbec nezavítala, jo. ale zdá si potom je schopná, kdyby v tom pokračovat doma. A to jste říkal, že poskytnete nějakou nahrávku, kde ji přesně ukážete, jak má potom doma cvičit. Každý pacient u nás dostane individuální mm. terapeutický plán, vytvoříme mu mm -hmm. a nafotíme mu určité cviky, které jemu pomůžou. Mm. A samozřejmě je to lepší pak mít pravidelné kontroly, jak se vyvíjí, jestli můžeme k tomu něco přidat, jestli už jako nás nepotřebuje v tom, jak se může vyvinout dál. Pan Pavel z Uničova se ptám, může tato terapie pomoci i při bolestech kolen nebo jiných kloubů, nebo se zaměřuje spíše na páteř? Ne, tato terapie v principu funguje na celý pohybový aparát. Pane doktore, mám tady otázku od paní Alice z České Třebové. Je tato metoda vhodná i pro starší pacienty nebo je spíše pro mladší generaci? Tato metoda vlastně e, absolutně nezáleží na tom, na stáří pacienta. Samozřejmě ta intenzita té léčby e, se přizpůsobí na vlastně ten, ten, tu schopnost a ten věk toho pacienta. Já samozřejmě u profesionálního sportovce můžu trochu silnější přitlačit na to, jak by se měl rychle vyvinout, jak by jsme měli dosáhnout ten cíl, než u nějakého věkově pokročeného pacienta, ale je to pro všechny věkové skupiny. Pane doktore, poslední otázka je od pana Lukáše, který nám poslal dotaz na náš Facebook Ptejte se doktora. Často mě bolí zápěstí a předlokty s pracou počítačem. Může neinvazivní léčba, jako je fyzioterapie nebo stretching, pomoci zmírnit tyto bolesti? Tak tady máme takovou typickou civilizační nemoc. Lidi sedí hodně před počítačem e, několik hodin. Ale je to nádherný příklad, protože ten pacient se teď ptá. Bolesti v zápěsti. E, určitě si tam nic nezlomil, neupad, má to z kronického přetížení e, té horní končetiny e, na základě toho, že je před počítačem. Ale co to způsobí, jako to, ta příčina toho problému, tady mm -hmm. je důležité se kouknout na to, jak on sedí, jak drží krční páteř, jak jsou nastavené ramena po několik hodin, protože stáma se to odvíjí, jde to do celé horní končetiny až do předloktí. Tam máme to svalstvo flexorů, extenzorů v předloktí. Mm -hmm. Teď jeden opakující pohyb, pořád ten stejný, žádná kompenzace. Samozřejmě, to by byl nádherný příklad, kdy se může vlastně ten pacient naučit správný set u toho počítače, změnit možná pozici monitoru a dbát na to, aby měl rovnováhu všech svalových mm -hmm. skupin toho končetiny a nemusí se to vůbec vytvořit, ten mm -hmm. problém. Pane, které má poslední otázka na vás, jaké jsou nejčastější chyby, které lidé dělají, když se snaží sami řešit bolesti pohybového aparátu? Je to nebezpečná oblast ta autoterapii. nebo ta... já si to už vyřeším sám nějak, protože samozřejmě člověk se soustředí na tu oblast, která bolí, mm -hmm. je ovlivněn různýma médiama, co můžu dělat. Tam to spíš horší, než lepší. Vždycky má to smysl eh, konzultovat nějakého odborníka, fyzioterapeuta, doktora, mm -hmm. to je úplně jedno, aby mu řekl, ok, to vypadá na to a na to a dostane instruktář, co může doma dělat, než aby si to nějakým způsobem delší dobu sám ně, snažil nějak zlepšit a může dojít i k, k zhoršením. Mm -hmm. Pane doktore, já vám děkuji, že jste přijal mé pozváním. Děkuji vám taky. A vám, vašení diváci, děkuji, že jste sledovali pořád Tejte se doktora a pamatujte, že prevence je klíčem k dobrému zdraví. Těším se na vás příště.